Tak jo, takže ahoj, já vás zdravím. Moje jméno je Kuba Anglický a já si tady pustím screen a budem pokračovat. Takže já jsem Kuba Anglický, pracuji jako PHP developer v Pecka Design a už nějakou dobu, zhruba 2 roky, se hodně zajímám o DevOps, automatizaci a tyhle ty věci kolem toho. Ale o tom tady dneska mluvit nebudu, ale já dneska chci mluvit o logování. Chci mluvit o logování a obecně nějak přiblížit principy toho logování, jak k tomu přistupujeme v našich aplikacích, jak k tomu přistupuju já osobně a ukážeme si nástroj Sentry, který má svoji cloud variantu, která má nějaké omezení, které by nikoho mohli omezovat, takže tam si uděláme, si rozjedeme vlastní instanci v DigitalOceanu, v Dockeru a budeme si do ní posílat nějaké chyby právě z našich aplikací. Mám připravené různé ukázky různých kódů, ať už je to čistý PHP, nebo JavaScript, nebo například nete aplikace. Takže jdeme na to. Takže já v rychlosti představím nejdřív to Sentry, protože to si budeme instalovat a to chvíli bude trvat, tak abychom pak budeme pokračovat dál v prezentaci. Takže Sentry je vlastně nástroj tedy na logování chyb. Tam, můžu tam logovat vlastně jakýkoliv chyby chci. To znamená, je čistě na mě, co si do toho Sentry pošlu. Může to být exceptiona z nete, může to být jenom nějaká informační, jenom nějaká notiska, nebo nějaká informační log o tom, že se něco zpracovalo, nebo naopak, že třeba chyběly nějaký data v nějakém importu. To Sentry je vlastně, má možnost rozdělení do týmu a po projektech to si všechno ukážeme. Tím pádem je to velmi přehledný pro celou organizaci si tam cokoliv nastavit. Má to spoustu integrací, například do GitHubu, do Slacku a tak dále. To si taky nakousneme. Jenom tady v rychlosti, která ukážu, je tady buď to teda Sentry.io, což je teda ta cloudová varianta, tam to základní omezení je teda 50 000 z těch errorů a 100 000 performance monitoringu, protože vlastně Sentry dokáže částečně nahradit i například New Relic, který dokáže i vlastně dělat něco, nějaký APM-ko. A my teda půjdeme do varianty toho on-premisu, kdy si to rozjedeme na vlastním železe s tím, že to dřív nebylo, ty tam byla kontrola vlastně minimální infrastruktury a zjistil jsem, že to požaduje aspoň 2 CPUčka, 8 GB RAMek. Takže si to můžeme jít ukázat, než budeme pokračovat v prezentaci. Takže já se přesunu do Chromu. Takže mám tady DigitalOcean v cloud, mám tady pušený 2 droplety. Jeden mám už připravený, kdyby něco se pokazilo, druhý budeme dělat společně. Mám tady teda Ubuntu s Dockerem, 2 CPUčka, 4 GB RAMek, taky mi to stačilo. Takže já se na ten server jsem na něj připojený, mám tady terminál a ukážeme si, jak teda nainstalovat Sentry. Máme na tom GitHubu, který je i v té prezentaci, která pak někde bude asi pod videem, tak je odkaz, je to Get Sentry on premise a vlastně my se naklonujeme, to je první, co si uděláme. Takže si to naklonujeme. A si to naklonujeme třeba do Sentry. To je velmi rychlý, protože tam vlastně jenom, když se do toho půjdeme, tak tam je vlastně jenom ty zdrojáky, ale většina toho je až při té instalaci. Máme tady vlastně install sh script, což je ten základní, to je to základní, co nás zajímá. Takže zavoláme install sh. A teď se to začne dít, ta instalace toho Sentry na tom našem dropletu v DigitalOceanu. On v moci očekuje minimální požadavky. Testoval jsem to vlastně na stejném dropletu předtím, funguje to v pořádku, akorát se ozve varování, že ty 4 GB RAMek jsou málo, že by radši 8, ale projde to. Jo, testoval jsem to s jedním CPUčkem, to už mi zařval, že nelze a nefungovalo to. Takže necháme si teda nainstalovat, provést tu instalaci. Mezitím se v rychlosti přesuneme
zase do prezentace, já si skočím na další slide a budem pokračovat. Takže nějak obecně k tomu logování. Takže aplikace produkují spoustu logů a jako na různých úrovních. Všem asi známý, pokud používáte Apache, ale i například Nginx, tak je určitě Access Log, kde jsou vlastně zalogovaný veškerá komunikace s tím serverem. Do ní hledáme veškerý dotazy na ten server. Pak většinou je Error Log, kam se logují ty nepovedené chybové věci. Může to být opět zase nepovedené dotazy, pětistovky, ale už tam může být i například chyby z PHP a tak dále. To používá, jako jsme na akci, která většina používá nete, by se dalo říct, tak určitě známe Exception Log, kde jsou vlastně vypsané veškeré výjimky z tracy. A pak jsem se napsal dva další takové logy, které bychom třeba mohli mít. A to je cron log, takže nějaký logy z cronů. Případně právě jakoby, tady máme napsaný import log, ale obecně je tím myšleno nějaký prostě log z aplikace, jak jsem říkal. Importujeme a chceme dát vědět, chceme si zalogovat, že jsme zpracovali ten produkt, abychom mohli případně klientovi říct, ten produkt nám do změn nepřišel, nebo proč vlastně ten produkt, proč třeba není na webu vidět, tak dohledáme v logu i hned, co a jak. Ale je to textový log, jo, takže se v tom velmi, velmi špatně orientuje, když importujete celý portfolio klientovo, který může mít 250 tisíc itemů, tak najednou jako se v tom logu nějakým způsobem jako hrabat přes nějaký grepy a tyhle ty věci je opravdu takový nepříjemný. Takže od toho máme nějaký nástroje, jako je třeba Sentry, nebo třeba Elastic a Kibanu, to je k tomu se taky chvilku dostanou okrajem, který nám tu práci s tím můžou usnadnit. Ještě než se vrátíme do Sentry, takže si ukážeme, jak se dá logovat, tak jako každý ho napadne, že si, když chce něco zalogovat z aplikace, tak první, co si jako může říct, no tak co udělám, tak si napíšu takovouhle třídu, do ní si dám metodu log a prostě budu si to ukládat do souboru. Jako dá se, ale je to takový dosti nepěkný, protože to dneska už jsme daleko dál a vymýšlet kolo je takový trošku hloupý, můžeme si to udělat určitě příjemnější. A jak si to uděláme příjemnější, tak to je to, co bych chtěl dneska nakousnout a k tomu ukázat i nějaké ukázky. Existuje nástroj pro PHPčko, je to knihovna, je to od Celdicom a jmenuje se Monolog. Je to nástroj, který implementuje vlastně podle PSR 3 Logger Interface a já vlastně můžu si kdykoliv v případě nete například vytáhnout z dejíčka ten logger interface, nad ním zavolám metodu log a podle nějakých dalších věcí, které si povíme později, tak vlastně se ten log, se to zalogování provede. A to je právě ten monolog je jeden z možností, jak můžeme logovat například do Sentry, ale i třeba do Elastiku. Takže já se přesunu teď zpátky do toho našeho. Jo, probíhají instalace toho Sentry, jo. Celý to je vlastně v Dockeru. A vlastně v tom install SH je vlastně předpis celý tý instalace. On teď vlastně už nastartoval a teď vlastně on startuje. A pak si ukážeme Docker Compose toho Sentry, to je velmi obsáhlý Composer. A on vlastně čeká, až se to všechno nastartuje, čeká, a teď už nahodil ty topiky, například v té kavce, tam je vlastně kavka na frontování. Takže to naskočí a vlastně potom během chvíle, že budeme mít to Sentry dostupný k nějaký jako další práci. Tak to ještě necháme teda chvíli běžet. A ještě teda si ukážeme tady. Jo. Takže máme teda ten monolog a ten má, jak jsem říkal, vlastně my si můžeme nastavit, kam má logovat, jestli do souboru, nebo právě do Sentry, nebo právě například, jaký typy chyb má logovat kam, to znamená, že infa a tyhle ty věci bude třeba logovat do souboru a exceptiony, erory bude logovat do Sentry nebo do toho Elastiku. Případně už ten monolog sám o sobě může
ty chyby posílat do Slacku. Například má i handler na Slack, takže mu tam jde dát token na Slack a on bude posílat ty chyby do Slacku. Nevím, jestli to je žádoucí. Pokud mám nějakou větší aplikaci, můžeme tam mít velké množství chyb, které se generují například nějakým importem a ten Slack by to mohlo slušně zabít, takže to si myslím, že je spíš jako lepší jít cestou toho Sentry. Sentry má nějaké omezení, že upozorní jednou a až když člověk označí to za opravený, tak pak upozorní, že se to znova stalo ta chyba, že to není ještě ho vyřešený. Takže tady počkáme, asi nám do spustí migrace. A když to doběhne, tak si můžeme ukázat, jak to vlastně vypadá, to Sentry. Já už mám jednou rozjetý, jak jsem říkal. Takže vlastně takhle vypadá prostředí Sentry. A to je tady trošku ještě, tady to skryju, ať to máme trošku větší. Takže takhle vypadá prostřední Sentry, kde já si můžu přidávat vlastně, můžu si dělat týmy, takže Sentry vzniká automaticky, je to nějaký tým, ve kterém je projekt internal, je to vlastně projekt, kam se logou chyby samotného Sentry. Protože samozřejmě Sentry funguje na principu API a nějakého frontendu a ten frontend ne vždycky odvolí úplně správně, jsou tam nějaké chybky, takže on to všechno loguje do toho svého týmu a do toho svého projektu internal. A pak jsem tady teda vytvořil, mám tady dva týmy například, je to tým backend a tým my API, ale takže můžu mít například, budu mít prostě moji firmu a mám tam backend nějaký, mám tam frontend nějaký, založím jim týmy, přiřadím vlastně tým jednotlivý uživatele, přiřadím těm týmům. A v tu chvíli vlastně ty moji vývojáři přesně vidí to, co mají vidět. Tak, podíváme se, co jsem tady, no, furt se na to tady jede. Takže tady mám teda projekty a mám tady nějaký issue. A to jsou ty chyby, které byly vyvolané těma mýma, tou mojí aplikací. Může to být právě nějaká, opravdu může být nějaký error, nebo jenom nějaká notická například, to je tady user notice, nebo warning a tak dále. Tak, necháme to doběhnout. Oni na tom vlastně docela jako velmi aktivně pracují na tom Sentry i ten on-premise. Oni samozřejmě připravují, jako primárně tlačí tu jejich cloud variantu, ale dost rychle přesouvají, přináší ty věci i do toho on-premise řešení. Takže pokud to člověk pravidelně aktualizuje, tak se dostává k tím novinkám velmi zavčasu. Takže to je první iniciace, co doběhla. Už to tady poměrně chci vytvořit účet, tak já dávám teda, že ano, chci vytvořit účet. Takže dám tady nějaký e-mail, tak já tady dám svůj e-mail. Dám tady nějaký heslo. Tak už se nám to vytváří a za chvilku se to doběhne a budeme mít vlastně, ono nám to řekne, že to se nastavilo a vybídne nás to, aby jsme spustili Docker Compose App -d, takže nám vlastně řekne, aby jsme spustili ten Docker, přesně tak, na všechno hotovo. Můžeme následovat tady tento command, takže my si skopíráme command, počkáme, až tam tady naskočí zpátky. Tak a už nám to startuje. Vidíme, že těch služeb je tam spoustu. Běží tam Redis, běží tam Postgres, běží tam Snuba, což je nějaký jejich nástroj. Je tam vlastně to Relay, což je velmi důležitý, protože to Relay je právě ten hlavní most, skrz který jdou chyby do toho Sentry. A je tam nějaký Nginx, který je předtím jako proxy. Takže my půjdeme zpátky do Chromu a já si tady teda vezmu API toho Sentry a podíváme, jo, je to ono, to je vlastně na portu 9000, to běží primárně. Samozřejmě lze to změnit v tom Docker Compose, nebo to lze přemohovat jinak. Já to nechám zatím na tom defaultním portu. Teď tam to nejde, protože samozřejmě Nginx proxy je daleko jednodušší na startování, takže nastartovala daleko dřív než to samotný Sentry, ta samotná aplikace webová. Jo.
Jo, jestli chvilku počkáme, má sám za chvilku rozjede. Podíváme se, jestli to ještě něco píše. Je to vlastně tady něco, jmenuje se to, jestli se nemýlím, je to web. A vypadá to, že je nastartovaný, tak to zkusím ještě jednou, už by mohl běžet. Já už tam to načítá, paráda. Tak pojď. Takže tady to je vlastně teda, když ještě čekáme, tak tohle je teda web centry. Když se teda podíváme ten pricing, tak vidíme, že teda je tady nějaký základní pro developera je free a pak máme už teda nějaký placený verze. A tady teda si dá napočít, tady se dá vypočítat, kolik budu platit podle počtu těch jednotlivých prvků, co potřebuji, takže pokud někoho je, pro někoho je. Tak ještě zkontrolujeme, jestli jsem nastavil správně. Ještě to vždycky se mohl špatně nastavit farbou. Já jsem to nekontroloval tady u toho. Tady u tý. Jo, on se nám tady totiž nastavil. Aha. Tak to zkusíme. Droplet. Tak to je moje chyba. Já jsem si tady, takže to mám zařízený na firewall. Já jsem si tady nenastavil, takže tady mám vlastně firewall. Mám tady teda vlastně nastavený porty, že právě ten port 9000 mám otevřený. Jo, už tam to naběhlo. Tak jo, takže tak. Takže já se teda přihlásím pomocí toho účtu, který jsem si vyplnil v té konzoli. A vítá mi to vlastně v takovém základním nastavení, kde tady mám root URL, já tady mám tu URL s tou IP adresou, nechám ji v normálních okolností, bych si tou Nginx proxy prohnal ještě nějakou doménu a tady by byla ta doména. Jinak je to vlastně celý nastavený. Já tady mám ještě e-mail, je to vlastně SMTPko, tak já si tady můžu nastavit, protože jsem si zkusil připravit účet na svém e-mailu, takže to zkusím rozjet i s tím SMTPkem. Tak uvidíme. Tak, no, já jsem se špatně jasně. Tak, port, username, password. Tak, continue. Tak. A takhle to je teda to centry vlastně úplně na začátku. Takže máme úplně čistý centry. Nic v něm nemáme. Takže máme tady vlastně v těch projektech, jak jsem říkal, je pouze ten interní projekt, což je, to si vytvoří centry samo. A to je, tady budou chyby, když bych vyvolal nějakou chybu v rámci centry. Takže já můžu jít do settings, můžu si tady udělat týmy a přidat si nový tým. Může to být právě třeba ten backend. Takže mám tým backend a jemu můžu přiřazovat jednotlivý ty lidi podle toho, který mám v týmu a který mají mít přístup do toho backendu. Takže tady už mám, už si můžu vytvořit nový projekt a tady je vidět, jaký vlastně podporuje vlastně Sentry rovnou, má k tomu knihovny, což je dobrý, protože samozřejmě to tam lze posílat i z API, ale lepší je, že to, když máme knihovny, která jsou rovnou podporovaný, nás teda v první fázi zajímá PHP, takže já si tady zvolím PHPčko a tady vlastně, že si vytvořím to nastavení alertu později, nějak si to pomenuju, takže si to pomenuju nevím, moje aplikace a vytvořím si projekt. A on mi rovnou říká velmi jednoduše, jak mám postupovat dál. Takže mi říká, hele, vezmi Composer, nainstaluj si Sentry SDK
tohle z toho vlastně do toho PHPčka a už vlastně můžeš logovat. Takže to si vyzkoušíme. Takže já si vezmu tady tuhle tu inicializaci. Mám tady teda nějaký svůj basic kód, kde já teda toto můžu smazat. Tady mám teda nainstalovaný vendor s tím Sentry SDK. Můžu zase ten init toho DSNko a teď vlastně můžu vyhodit chybu. Teda jako exception například. Ale tak, jenom takhle jednoduše. A když to teď konc vlastně zavolám normálně si jako PH, jako normální skript, protože to mám připravený jako normální skript, takže já si zavolám tady index.php a on mi vyhodil výjimku, ošetřenou hello. A co se nám stalo, když se podíváme do toho našich projektů, tak tady mám tu moji aplikaci a ta čeká na eventy, tak uvidíme. Měla by nám tam za chvilku přistát ta naše chyba. V případě máme zálohu připravenou tu druhou. Zkusíme to ještě jednou, jestli se nám to nikde zatoulalo, ale to by nemělo. Aha, no tak, teď nevím, kde se stala chyba, no ale tak můžeme si teda ukázat aspoň, když si já se vrátím zpátky na ten předchozí, a teď jenom skočím zpátky na ten předchozí. Jo, teď jsem neudělal chybu já, teď jsem se trošku zamotal sám do sebe. Ne, to dobrý. Takže tady opravdu nic nechodí, tak se podíváme, jestli jsme měli teda správný ten. Takže tady v tom tým se vlastně vidím projekty, tady si můžu pět zase na ten můj projekt a tady si můžu případně dohledat to DSNko, to je ten kód, který jsem, já tam měl si teda špatný, koukám. Takže to skopírujeme a podíváme se teda ještě asi jednou. Zkusíme, takže znova a lépe. Tak. Takže máme inicializováno a jdem zkusit vyhodit výjimku. Tak. Zkusíme vyhodit výjimku. Případně zkusíme skočit do toho, který víme, že nám funguje. Jasný, tak. To je krásný kouzlo online, teda live demo samozřejmě, že jo. No nic, nebudem to jako řešit, máme tady připravenou aplikaci, kterou jsem dělal úplně stejným způsobem, ale funguje. Takže já si tady vezmu, teda jak jsem říkal, projekty, mám tady teda nějaký svůj PHP projekt, mám tady teda nějaký tady DSNko, to si vezmu, skopíruju, vložím a vyvolám chybu a teď by se nám teda mělo tady na backendu, tady už vidíme, že nám ta chyba přišla a když si odevřu, tak tady už tu chybu vidím. Takže to je úplně ta nejjednodušší instalace toho Sentry, je taková, že jenom nainstaluju Composerem jejich SDK, inicializuju ho a on vlastně odchytává veškerý chyby. Když si to rozkliknu, tak vlastně vidím teda, že to je teda nějaká neodchycená výjimka, že byla spuštěná v souboru Basic Index a mám tady nějaký informace, v jakým PHPčku, že byla spuštěná na Linuxu a nějaký tagy, že to bylo
jaký byl název toho serveru. Mám to v Dockeru, takže samozřejmě je tady nějaký hash a tak dále. A tady vidím i nějaký stack trace toho, kde se dostal. Jo, že tady mám teda nějaký, vidím, tady vyskočila výjimka. Takže to je první z možností, jak implementovat centry, a to prostě tak, že máme takovouhle jednoduchý kód. No, ale samozřejmě je lepší je to nějak zaobalit. Mít to pod jednou střechou, by se dalo říct. A k tomu nám může sloužit právě ten monolog, jak jsem zmiňoval. Monolog se instaluje velmi sofistikovaně, Composer Require monolog lomeno monolog. A vlastně to je všechno. Stačí nám vlastně si vytvořit instanci toho té třídy monolog logger, nějak si ji pomenovat. Můžeme, typicky na to v nete může být faktorka, kde to můžu pomenovávat například podle typu, že můžu mít různý logry, protože nechci všechno. Můžu mít globální logger na chyby, ale pak můžu mít logger na nějaký právě ty hlášení z těch importů a tak dále. Takže já mám teda vytvořenou instanci toho logru a mám tady nějaký handler. Na ukázku tady mám vlastně stream handler, což je úplně základní handler od monologu, který ukládá do souboru. Je to vlastně normálně se uvede cesta a on do ní ukládá. Když se to podíváme, to vlastně pak to vlastně vypadá takto v tom souboru. Je tam prostě, z jakého logu to bylo poslaný a co zalogoval. A že to je typ info. Takže takhle krásně vlastně vidím přehledně, že to bylo info a pak je třeba error a vím, aha, tak to je třeba jako pro mě problém. A já jsem si tady naimplementoval, takže mám tady ten handler základní. A pak tady vlastně, to se taky to dá se dát dohled normálně na stránkách centry, vlastně se dá přijat další handler a to je handler vyloženě od centry pro monolog a to je tady nějaký centry handler, který já tam zase pušnu. A v tu chvíli se vlastně děje to, že ten logger má dva handlery, má handler ten stream, to znamená na soubory, a má handler na centry, takže posílá do centry. A já tady mám nějaký svůj jakože fakeový importer, nic to nedělá, jenom to prostě přidávám si do něj právě skrz konstruktor logger interface, kdy, a potom do něj posílám nějaký data. Mám tady teda ten logger a nad ním jde vlastně volat buď to jenom log a uvádí se mu level, může se mu vlastně uvést normálně, je tady třída log level, která má vlastně konstanty toho, jaký level chci logovat. Případně jsou tam i zkratky, že tady je právě například rovnou metoda info, která vlastně rovnou to tam pošle s tím levelem info. No ale takže to vlastně celý je, že vlastně mám takový importer, tady se mi děje nějaká logika a jako najednou si fetchnu z databáze produkt, který neexistuje a chci to zalogovat, tak řeknu, hele, produkt neexistuje, můžu si tady dopsat, má to vlastně tady pole kontext, kam si můžu poslat například si tam můžu poslat IDčko toho produktu a pak vlastně v tom logu uvidím to, co se tam děje. Takže to ukážeme, takže je to tady. Popustíme si teda monolog index. Tak, a když se podíváme tady do importéru, co se stalo? Nevím, co se stalo, podívám se tady. Zvláštní, tak se podíváme sem. A tady nám přišlo právě před chvílí informace, produkt neexistuje a můžu s tím nadále pracovat. Tak, to je jedna z možností, jak logovat do centry, obecně jak logovat, ale i jak logovat do centry a to je teda skrz ten monolog, který si takhle jednoduše naimplementuju pár třídama. No a poslední možnost, ta asi nás bude zajímat nejvíc, to je možnost skrz
skrz net v nete. A já tady mám zase ukázku, mám tady nějaký homepage presenter, kde si já se budu logovat, že produkt není k dispozici. A používám tady klasický statický volání metody log nad Tracy, nad debugrem, kde vlastně on tam interně provolává nějaký ten logger. A mám tady nainstalovanou knihovnu Contribute Login, což je od kluků, od Felixa obecně, co dělají Contribute. A je to vlastně nějaká soubor, knihovna, která vlastně umí Tracy, umí právě Slack a umí třeba i to Sentry. Takže to jsem si nainstaloval, mám ho nainstalovaný. Mám ho vlastně jednoduše v lokálu vlastně neimplementovaný. Jenom vlastně mám tady Tracy, mám tady Sentry a zase jenom uvedu to DSN, to znamená, to je ten cesta k tomu Sentry. A mám tady právě ještě někdy navíc, že si vlastně můžu nastavit, jaký z těch priorit, jaký z těch levelů mi jdou do toho Sentry. Já tady mám teda warning, error a exception. Takže jelikož ten home presenter je log a je to error o tím levelem, takže mi to projde do Sentry. Takže tady mám někde otevřený, doufám. Jo, tady mám otevřený. A teď se vlastně nevím, co jsem tam. Teď přemýšlím, jestli jsem to tam. Já jsem si s tím naposledy hrál. Jo. Vidíte, že se nám teď zalogovalo před few second ago, že teda produkt není k dispozici. A tady těch informací samozřejmě mám daleko víc. Tady vidím, z jakého Chromu to bylo poslané, z jakého PHPčka, že to bylo z Macu. A vidím tady spoustu, z jaký to bylo URL adresy, zase z jakého serveru to bylo. Jaký byly hlavičky při tom requestu. A mám tady vlastně, jo, tak. To, že to tady víme, že tady vidím to dělá spoustu. A vlastně teď ve chvíli, kdy teď konc v tom kódu si vyhodím výjimku, úplně obyčejnou výjimku, třeba tady z Neonu, to je úplně jedno, tak že jo, aplikace nám skončí na server erroru, vlastně v logu uvidíme normálně vystřelenou exceptionu, jo, máme tady teda, že nám tady vystřela nějaká exceptiona a to samé se nám vlastně propíše zase do toho Sentry. Vidím tady, že nám vystřela nějaká exception, vidím, v jakým byla souboru. A to, co jsem furt samý, co jsem říkal, plus navíc tady máme krásný celý stack trace, který si můžeme proklikávat už přímo tady. Celý to vlastně je potom možný napojit na GitHub, kde vlastně je to potom možný propárovat vlastně s těma issue a rovnou si to napojit. A ono to potom umí napsat, i když vlastně v rámci nějakého issue něco opravíte a ono se to buď opakuje ta chyba, tak Sentry to pak hlásí. A jelikož už se nám trošku naplňuje čas, tak si ještě chci ukázat, že máme i něco na frontend, jak jsem i tady vlastně normálně možná si přidat i projekt JavaScriptu, create project JavaScript, a já si vlastně můžu přidat i JavaScriptové věci, takže mám tady na ukázku tady mám někde připravený JavaScript. Je to vlastně jednoduchý jenom skript hozený do stránky, normálně z CDNky, a mám tady zase nějakou inicializaci toho Sentry a volám tady nedefinovanou metodu hello. Ve chvíli, kdy ten projekt otevřu, refreshnu, tak tady samozřejmě to vidím tady v konzoli, že tam, že hello is not defined, a podívám se do projektu a vidím, že tam že mi tady chyba nějaká dorazila před chvílinkou a i tady a few seconds ago a zase to samý. A vidím tady, z jaký IP adresy to bylo poslané a zase informace z toho prohlížeče, že to bylo teda vyvolané v index.html a tak dále. A mám tady dokonce i nějaké i query parametry, že vlastně vidím přesný ten request. Takže lze logovat i frontend, i backend.
Tak jo, takže já jsem, omlouvám, že to bylo trošku možná lehce zmatečný, ale doufám, že jsme si z toho odnesli, co jsme potřebovali. Takže Sentry lze provozovat jak v cloudu, ten v prostředí vypadá úplně stejně, tak si ho rozdělil i lokálně a jak jsem ukazoval v těch prvotních ukázkách, tak opravdu vyhazovat výjimky, nebo jako to první napojení je velmi jednoduchý, ale i ten projekt, když se nainstaluje ta knihovna, logging od contribute, tak taky to nastavení je velmi snadný a během chvíle vlastně jste schopný logovat velmi, velmi efektivně chyby z aplikace do nějakého nástroje právě jako je Sentry. Tak, snad jsem je zapomněl, pokud ano, tak se omlouvám a budu případně ještě v chatu, tak budu moct odpovídat i nadále. Tak jo, Kubo, děkuji moc za přednášku. Máme tady tři otázky z publika, takže já začnu hnedka tou první. Jak je to s aktualizacemi on-premise Sentry? Měl jsem pocit, že do nějaké verze to bylo za trest a lidi zůstali na nějaké prehistorické verzi. Máš tím nějaké zkušenosti? Jo, ty aplikace vlastně pravidelně aktualizujeme. Bohužel v tom jako je pravda, že ono spíš je potřeba si najít ten správný postup, jo, jsem nakonec zjistil, že je pravda, že to není úplně jednoduchý, nebo stalo se mi, že jsem to rozbil, jo, přiznávám, stalo se mi, že jsem si prostě rozbil produkční centry na několik hodin, než jsem to fixnul. Ale to o tom, že člověk pošahá a už se to neděje. Ale je to teda o tom, že jsem vlastně, oni vlastně to, jsou to rozděleny jako dva balíčky. Je to vlastně to Get Sentry on premise, což je vlastně to okolo, to, co řídí vlastně tu on premise řešení, a pak je vlastně Get Sentry Sentry, nebo Get Sentry, co jsem jistý, a to je to samotný Sentry. A je vlastně potřeba před tu aktualizací vždycky jakoby si ještě udělat pool i toho on-premise repozitáře, protože on by default dělá jenom pool toho get sentry, toho sentry jako takového. A pak může dojít jakoby k nekonzistenci těch dvou repozitářů. Takže je vždycky určitě dobrý si stáhnout jak ten on-premise repozitář. Ideálně já ještě dělám to, že si vlastně backupuju ty konfiguráky, protože oni, když v nich jakoby dělají změny, odebíre, přidávají různé sekce, tak to může jakoby dát konflikty, by se dalo říct. Takže to prostě si backupnu, vrátím tam nějakou verzi, která jakoby je konzistentní, udělám tu aktualizaci a pak tam vlastně vrátím zpátky ty moje konfigurace, které jako potřebuju. Jo? A teda mám zkušenost jenom jako s provozem na jednom serveru, takže v případě aktualizace, která trvá řádově pár minut, tak to Sentry mám jako odstavený. Ale je to pošetření, takže jakoby weby to na to jako nepozorujeme jako negativní vliv na těch webech, že by to jako jeli jinak špatně, když to Sentry jako nejede. Jo, mám vlastně úplně stejný setup a mám úplně stejnou zkušenost, akorát my to tady máme přímo na železe a je to výborná zkušenost s tím. Další otázka. Nakolik vyjde měsíčně provoz takového dropletu na DigitalOcean? Jo, si můžem jako klidně ukázat v rychlosti, já tady přes scrolluju. Já tě ještě poprosím, ťukni si dole v tom Jitsi na kamerku, ať tě vidíme. Jo, já mám teď konstant, že opuštěnou tu druhou a tady večkali. Moment, teď to bude... Nebo ty to máš na mobilu, že? Jo. Aha, pardon, tak to pustím já. Jo, už si vidět. Jo, paráda. Takže tady máme teda náš nějaký ten a tady mám 4,280 GB, se podívejte, jestli vytvoříme novej. Takže tam je to provozu teď konci já, droplety, tak basic. Já jsem to teď spouštěl tady na tom jsem to spouštěl, to je 24, ne, tady jsem, jo, tady jsem to spouštěl. A to jenom, abych se prostě nechtěl hledat, je potřeba mít aspoň ty dvě CPUčka, takže aspoň těch 18 dolarů měsíčně. Mám pocit, že to omezení tam je jako nově, jo? Že jsem to, když jsem to testoval dřív při dřívějších verzích Sentry a provozoval jsem ho i pro sebe nějaké věci, tak jsem ho určitě měl za míň. Určitě neměl takové požadavky, ale hold, jak se to vyvíjí dopředu, ta aplikace, tak ty požadavky asi teda jako potřebuje větší, ty nároky má větší. S tím, že samozřejmě v kontextu toho, že tam mají vodí nějakou variantu zdarma, tak samozřejmě určitě je fajn si to vyzkoušet třeba i v té cloudové variantě. Ale ve chvíli, kdy potom už ten projekt trošku naroste a už to třeba, už chceme logovat i například ty
ty performance věci, které už můžou samozřejmě naskákat, tak tam potom se třeba může furt být tady i droplet za 48 dolarů například, může být furt levnější než centry přímo v cloudu. Mm-hmm. Nebo taky je možný koupit virtuálku někde u nějakého provozovatele. Jo, určitě, například určitě. V podstatě, kam se to člověk deployne, tam to běží, je to takový... Určitě, my to třeba máme prostě železo, vyložené jako fyzický železo v hostingu a tam to jako běží na nás, takže. Jo, máme to vlastně dost podobný, no. Dobrý, další otázka. Máte nějaké zkušenosti z provozu? Setkáváte se s nějakými problémy, jako že by to padalo, nalogovaly se chyby a podobně? Já teda ne, jak ty? Jo, mám. Mám zkušenost tady z toho setupu s tím Dockerem, ale to se vyřešilo. Není to jako chyba, která tam jako zůstala, ale stávalo se nám. Projekt v noci pustil importy, nějaký rozsáhlý a vystřelilo tam třeba 50 tisíc chyb. Uh-huh. A zjistil jsem, a zabilo to prostě tu frontu, jo? Prostě ucpalo to relay a zjistil jsem, že tam slabý článek, jako úzký hrl byl Redis, který tam běží, že vlastně, protože ta fronta vlastně vzniká v Redisu, ale oni na to myslí a teď si to v rychlosti najdu, zkusím v rychlosti Sentry Rabbit, RabbitMQ, zkusím si tady v dokumentaci to vyloženě mají někde, jo, tady Asynchronous Workers. A oni to vyloženě mají v konfiguraci někde. Configuration, jo. Tady se vlastně broker URL se dá uvést i RabbitMQ. URL toho Rabbita. Takže já jsem si vlastně jediný, co jsem udělal, tak jsem si do toho Docker Compose jsem si přidal RabbitMQ servisu. Dal jsem se vlastně v broker URL toho RabbitMQ. On to pozná, on s tím počítá, s tím Rabbitem. Takže mu sám vytvoří vlastně setup fabriky, vytvoří tam ty fronty a od té doby už máme klid, od té doby opravdu to stíhá i velký objemy dat zpracovat, velký počty zpráv. Super. Pak je tady další otázka, nevšiml jsem si, jestli používáš JavaScript a PHP, jestli to posíláš do jednoho DSN, do jednoho projektu v Sentry. Mm-hmm. Jakou s tím máš zkušenost? My to dělíme a já si jako myslím, že to je správně, protože jak jsem vložil, když se podíváme do těch přehledů, tak když tady vložu jako issues a mám to tady jako takhle všechno v jednom a mám tady hledat v malém, z jaký to je aplikace a to je jaký nepřehlední, když si to jako pošlu do jedný. Hlavně já to beru tak, že v dnešní době je velký trend rozdělovat jako backend a frontend na nějaký úplně jako jiný technologie, či to React View a na backendu Java, PHP, to už asi jako jedno co. Takže to jsou úplně jiný týmy vývojářů s jednou specifikací, pokud to samozřejmě full stack. Takže mi přijde jako hloupý, aby prostě JavaScriptář prostě koukal tady do PHPčkových chyb. A nebo zase naopak, jako já jsem jako backend, jak jsem koukal do JavaScriptu, že stejně vím, jako co to udělá, akorát mi to bude stresovat, že tam mám nějaké chyby, které třeba vůbec nejsou relevantní pro mě. Takže za mě určitě rozdělovat. Můžu si udělat ten tým, i buď to jako backend, nebo vložně si udělat, pokud mám jeden projekt, který má spoustu částí, tak si udělat tým, jenom ten projekt a v tom si rozdělit prostě jedno, druhý, třetí API a dva frontendy, admin a frontend pro zákazníky. Myslím si, že to není problém, je to určitě jako přehlednější, než to všechno spát do jednoho. Jo, my jsme zkoušeli oboje, musím říct, a pokud člověk má třeba full stack lidi v týmu, v podstatě třeba všechny, tak potom to může dávat smysl, ale to záleží zase od vašeho use case. Funguje to tak i tak, dá se v tom dost dobře filtrovat, takže jakoby není to jakože vyloženě špatně, je to prostě, jak to vyhovuje vašemu týmu. Další otázka, která tu je, jakou to má vliv na performance? Tady se myslí asi na klientovi v JavaScriptu. Jo, to bohužel jsme jako neměřili, no. Ale používáme to, je to použitý například na projektu Megapixel. Mm-hmm. A tam si myslím, že to je jako, že tam, kdyby to bylo nějaký zásadně negativní vliv, tak se to určitě tam dávat nebude, ale bohužel to změření nemám. JavaScript jakoby nemám a na backendu je to jako de facto nic. Když vlastně nastane chyba, že? Jako v podstatě nemá vliv. Já ještě k tomu jenom doplním, takovou jakože úplně v kostce, moji zkušenost se Sentry. Mně na tom přijde strašně dobrý deduplikace chyb, protože prostě jinak se v tom člověk úplně utopí. Takže prostě že mi to poskládá samo, najde to podobné chyby, spojí mi to, řekne mi statistiku, koho se to týkalo, to znamená třeba tam vidím affected users, prostě koho se to konkrétně týkalo, že to pak můžu předat supportu, říct mu, co se stalo, on si to s těma lidma vyřeší.
a nebo po takový šikovný funkce, jakože třeba pomocí git blame to přiřadí zodpovědného člověka za tu část, když to člověk má propojený s GitLabem nebo s GitHubem a takový dobrý věci. Takže určitě jděte to, vyzkoušejte to, stojí to za to. Sentry jo, je tady vlastně dobrý. Jenom ty integrace, ale tady je opravdu jako halda. Jo. Vlastně my používáme jak ten Slack, používáme GitHub, takže vlastně máme kanály na Slacku podle projektu, že ve chvíli, kdy vystřelí nějaká exception nebo cokoliv, tak ten Slack nás vždycky jako alertuje. Stejně tak GitHub, ať už přihlášení, nebo to vlastně, že jak jsi říkal, může se vlastně ke konkrétní chybě se namontuje nějaký issue a v tu chvíli vlastně, pokud to issue je, ta chyba se dá označit takto za vyřešenou. Například já tady prostě i označím, že je rezolvnutá a ve chvíli, kdy ta chyba mi dorazí znovu, tak mi to, tak jsem tady znova upozorní, že ta chyba dorazila. Přijde mi e-mail, že ta chyba byla znova vyvolána, že to není prostě vyřešený. A tak dále, a tak dále. Ty vlastně tady vidím, za poslední 24 hodiny byla vyvolána, kolikrát, za poslední chyba naposledy, a tak dále. A vlastně tady potom vidím i potom, když samozřejmě teď volám z jednoho místa, tady mám 100%, a pak tady vidím i poměrově, že tady můžu velmi jednoduše zjistit, že se to třeba týká konkrétních zařízení, že to prostě neběží v konkrétním zařízení, a tak dále. Super. Více otázek už není. Já tím pádem děkuji moc za přednášku, děkuji moc za otázky, kterých bylo požehnaně. A teďka tady s vámi vyzdílím tenhle ten odkaz posobota.cz/mřížka-lístky. Tam si můžete koupit vstupenku na tuhle akci, čímž podpoříte další díly, další vysílání, který bude a potom samozřejmě i tu fyzickou akci, až zase někdy to bude možný. Tak a to je ode mě v tuhle chvíli všechno a uvidíme se na baru. Odkaz uvidíte za chviličku na vašich obrazovkách. Tak jo, díky.